Šaukim njoki na zarene lidi, zdraví vás i na dep a vítám vás opět u hry Everlight Mosako Zavíl. Takže minule jsme už získali pár věcí na tu poštovní kapsli, což teda byla kouzelná ferma, kterou jsme získali na tom hřbitově a nejspíš tady, co to je, jak jsem to teďko seklo do prkínka. Já to nechci. Das lass ich besser bleiben. Nic jsem to taky chtěla odložit. A záhadně po tom, co jsem našla tu klapku telefonu. Sie an, da ist ein Mechanismus drin. Tak to bylo po tom, co jsem to vypla. No, bezva, máme magnet. Náruku jsme získali odpady, teď tím, že jsme si odkala se vzali zase sošku psa zpátky. No, teď máme ten magnet, takže můžeme jít do poklopu kovárny, lovit ty kapsle. Dneska by nám už tu půl hodinu se nemělo nic zkazit, aby to nebylo jako poslední, že by to došlo hned těsně po tom, co jsem vypla kameru. To je vždycky taková ta ironie. Když máte kameru zavnutou, tak nevíte a následně potom, jak moji hned vymete, tak najednou víte. Ale jste si mohli všimnout, tak když to mám tady z torrentu. Protože jak už jsem řekla, prostě původní CDčko se mi nějak podělalo, takže jsem ho prostě rozsetlovala a už to bylo jedno. Tady to načítání aspoň není tak dlouhý, ale jednou se mi taky stalo, že to bylo příšerně dlouhý. No tak poklop, jasně. Takže magnet. Wird mir garantiert. Teď se taky bude hodit teď? A ne časem. Ich binde den Magneten an den Haken. Ano, přesně tak, přesně tak. Jako zajímalo by mě docela, protože pořád máme ten... Je rozvojí se. A co mi tu kecáte? No, bezva, šikovnej. Hey, das macht Spaß. To je sranda. Větší sranda bude, až to spadne. Habe ich eine Kapsel an der Angel. Später. Nein, viel später. Okay, eine noch, dann reicht's aber wirklich. Jo, du bist später, uvidíme se později. Uj! Duby, strotl! Spadnou ti tam prty, idiote. To už je jedno, stejně, jak je napsáno v návrhu, nebudeme ho potřebovat. A my už teda můžeme jít vyrobit ty kapsle. Hurá, hneme se. Tuto je, myslím, takový zlomový bod, že se bude něco důležitýho. Ale bez návodu bych to asi jen tak nedala, takže se fakt budu muset do něj pořádně kouknout. No pořádně. Evo, na tom abeceda her to je prostě úplně... Aha, tudy asi nemůžu, co? Musím podzemní chodbou. Ty návody na tom abeceda her, jak jsem to chtěla říct, jak jsem to... No, počkat, já už chápu, já ho musím znovu urazit, jasně. Was gibt's, junger Mann? Já ho zase ten toast. Co má gestern habe ich ein Toastbrot getroffen, das war der Intel. Was? Yeah, pomoc. Nepa. Da bin ich wieder. Diese ja, Kalas, was ist du Kalas? Hele, Kalas, je tu deine Brücke, du bist so. Endlich raus aus diesem Dreckloch. Wem sagst du das? Mám úplně zaprášená křídla, no to je toho. Ale že si předtím zase dokážu si prý pusmě k sobě do kapsy. To je hrozně komický. Jo, přesun se na hlavní ulici a vidím manufaktury. No takhle asi ne, to byste měli, tam by mělo být napsáno zase uražte jste Valda a dostanete se do vězení, tím projdete do manufaktury. A ne takhle, protože pakhle to, pak to lidi mate a jdou tam normálně. Nejprve nasyp kovové kapse do zásobníku na boku stroje napravo. Hmm. No, tak sypej. So, das wäre erledigt. Hm, tak, hotovka. A teď, kam tu barvu? Jo, barvu do trichtýře, teďko najít ještě ten trichtýř, ne? Jo, ten tady, bezva, bezva. Zatím to je dobře. Okay, der magische Lacke. Da. A
teď co? Naslet patronu sklouzenou pryskyřicí do držáku. Kde je ten držák? To bude otázka. Držák. To vypadá tady. Takže se v tom se čer vyzná. Jak on v těch návodech, jak tam jsou úplně blbě. Je to a teď bychom tady měli zatáhnout. A teď by nám, jo, řídící panel, ten nám to vypadne do té krabice. Los geht's. Oho. Charlie, ty vole, jak se to kralití. No dobrý, dobrý, ne? To už by snad stačilo. Hurra, es hat geklappt. A teď je nabíneme své nové za poloviční cenu, nebo jak to tam bylo. Jetzt habe ich end. No, a teď už můžeš odesílat. Máš kapsle, tak můžeme odesílat. No bylo by, ta hra by byla velice hodná, kdyby si to změnilo na den, a zase silně pochybuju. Jednou to bylo v návodě napsané, nic se nestalo, teďko samozřejmě opět také ne, jak jsem si mohla myslet. Já říkám, můžeme se radovat, aspoň jsme něco stihli. Rathaus Lichterloh in Flammen! Rathaus Lichterloh in Flammen! Nemůžeš mi pustit hlasovku jindy? Ty vogo, musíme něco vyřídit. Ať už je v té hlasovce cokoliv, tak si ji poslechnu až potom, zrovna natáčím. Ty ježišmarja. Rathaus Lichterloh in Flammen! Rathaus Lichterloh in Flammen! Tady je pořád ten blbec. No asi jo, holtě. Was willst du? Co chceš? Jo, mohl bych ti prodat levnější kouzelné kapsle, máš zájem? Ich kann dir preisgünstige Magiekapseln verkaufen. Na, Interesse? Was heißt preisgünstig? Co znamená levnější? Billiger als das, levnější než ty, které odebíráš teď. O mnoho levnější. Stojí desetinu stávající ceny. Na kaver, tvá nabídka, ne? No to jsme fantasticky. Copa, copa. Podvodné nákupy? Ahoj, jak se vede? Proč se teď okamžitě musí být červený? Verdachte ich, wir könnten vielleicht ein bisschen plaudern. Was willst du denn hier, Walt? Aber gut, dass du hier bist. Wahrscheinlich können wir unser Tarifproblem. Proč mi sakra odpovídáš hlasovkou, když říkáš, že si nemůžu, říkám, že si nemůžu pustit. No abych si jako třeba toho pustila, ale víte co? Musela bych to pak pustit hodně potichu. Přestaňte tady kecat laskavě. Oh ja, und so. Šlo to rychle. A kam jdeš? Rathaus Lichterloh in Flammen. What? Rathaus Lichterloh in Flammen. A co, jako dál teďko? Ježiš, já musím jít jenom, tady se nedá soustředit, tak tady pořád ten blbec vyřvává, ty vugo. Aha, já si musím promluvit se Svenem znova, no to je jedno, já se potřebuji soustředit. Pro její kamarádku, tam je napsáno, v návodu je sice opět napsáno dopis pro její kamarádku, a ona chce poslat dopis svým přítelovi, ne kamarádce, takže vy jste úplně zase blbý v tom návodu. Ježišmarja, na kolik ještě tady narazím, jako fakt těch řech je hodně, a i když jsem chtěla hrát Tomb Raider Chronicles podle toho, tak taky úplně naprvé co bylo. Takže jsem radši skončila to, že jsem to udělala normálně podle počítače, teda podle YouTube. Jo, chtěl bych poslat dopis. No zadarmo, ukáž. A jaj, proč jsi neposlal ten dopis, líbí se to Lauře. So, hab ich das? Und wenn so... Dann... Das... Was meinst du? Ježišmarja.
Mir juckt sie bloß Rathaus, nur. Lichterloh in Flammen. Dalle, Rathaus, Lichterloh in Flammen. Ich möchte einen Brief verschicken. Willst du ihn diesmal wirklich? Du hast nicht ohne. Das sind doch die Brüste. Endlich überwindest du dich. Na, du brauchst den Therapie. Ich bin da mal weg. Die Jirusbande nach Lagune. Wupp. Hallo, hallo, hallo. Ja, seitdem der Bruder zu Sistern, ne? Rathaus, dostaneme konstrukční plány z toho času, no bez vás. Z toho času, tyjo, tak my půjdeme ještě hloubějc. A co se nějak tak pamatuju, jak jsem to hrál, tak mám za to, že to spadne na hlavu. Halo. Ve třetí úrovni. Doručil jsem ten dopis, dáš mi teď plán z toho času? Ich habe den Brief zugestellt. Kriege ich jetzt die Konstruktionspläne für die Zeitmaschine? Du hast den Brief zugestellt? Das ist ja großartig! Wie hast du das hinbekommen? Nun ja... A trošku víc byste ty titulky da neměli. Da nemohli. Bis später. Tak jo, pak se nám to začíná rozjíždět. Hra, co mě dřív vůbec nějak netáhla, teď to začíná. Přepni se na noc a běž za... Jo, nášem do knihovny. No jo, teď je za chvíli třetí kapitola. Prom si s ním a pán mu dej. Jonáš je naprosto nadšená, okamžitě se pustí do díla. Melvin je poté vyhozen za dveře, aby měl Jonáš na svou práci vy a mohl tak úspěšně dokončit svého času. Aha, takže caj. Nic těžkého na tom není. No co, já si přece jenom pokusím ty hlasovky nějak zapnout. Ale poté, jak to tam není slyšet... I když nevím, jak to bude vnímat obojí. Mezi tím, co budou kecat s Jonášem asi, to bude nejlepší. Ještě, že ty hlasovky nejsou minutový, to má moje kamarádka fakt ve zvyku. Minutový hlasovky, a ještě když jich ještě za sebou, no to je úplná vražda. A pak to... Sakra, jak je to slovo... To je ohromné. No, takže jdeme do háje. Strach ze zklamání, wow. Aha, přání ke svátku, já tak vím, o co se jedná. Ježiš, to je krval. Au! Aua, verdammt, ich hasse Postwurfsendungen. Ich hasse nicht so jedinou, já to je on schon. Das kann doch nicht wahr sein. Ale ne, to je. Nein, das ist ja... Co je? Ach, was soll. To je fuch. Co? Hej, já chci vědět, co to je. To takový to, tak mi to posílám, podesíláme dopis a pak tohle, kde je vděk, no když jsme měli ty plány, tak taky. A my jsme se jako vyspali v hospodě, kde stojí před hospodou, jinak to nevidím. Jo, jasně, jak jsme viděli, Lauře, která stojí před radnicí, přijetí poštovní koule s dopisem a přistane jí přímo na hlavě. Poté, co si je přečte, si s ním o dopise promluv. Psal prý svém přítel, že je mezi nimi konec. Aha, on jí odpověděl, že už má novou přítelkyni. Proto je Laura tak rozčlená. No teď je tam napsáno přítele, hlavně že kamarádce. Bože, bože. Tak nechcete ještě z Laury udělat třeba lesbu náhodou? Dobrý nápad, ne ty vogo? Dneska je dobrý nápad všechno. Navigates. No každopádně jdem ještě. Du hast Post bekommen, nicht wahr? Klar, siehst du nicht diese Beule? Ja komm, und Gino, die Tita, ne mach ich dir mal. Freund angekommen? Ja, sicher. Das ist ja nicht so hässlich. No, Problem ist, dass wir mit uns Frey, wir sind mit uns konec. Zmora, schuhe, konec. Ey. Ach, wirklich? No jo, Němkyně. Vy jste naštve Němkyně, tak je to špatný. To se nebudělo hezky, víš?
Bei mir? Oh, bei mir? Alles bestens. Na, alles bestens, vážně. Das ist ja toll. Oh, und wie? Ne, to jsou kraviny tam to všechno, to už se s ním bavit nemáme. Hele, papi, co tady děláš ty? Noviny už nejdou? No, nejdou. Kde to je, kde to je? Po skončení rozhovoru si promluv s papim, tady je pimpem, já nevím co to, tady stojí poblíž. No jen jsou ještě v tisku a tak si chce ukrátit čas. Má nápad, že ho dí Jorohovi do radnice smradovou bombu. Požádej ho o ní a... Prostě nabírá, jasně, že smradlová bomba. Halo, was willst du? Smradlovou bombu. Žádné noviny nemám, jsou v tisku, vidíš? Was machst du denn hier? Verkaufst du keine Zeitungen? Nö, siehst du doch. Die Druckerei arbeitet noch an der nächsten... Gott, Mensch. Ich geh dann wieder. Ja, ich zieh, ja, ich zieh, du. Kde je ta smradlavá bomba? Aha, tak já ji nemám, ale já ji nůžná, já ji potřebuju. Přesně mluvit rusky, jo. Já nevím, jak je to. Ich geh dann wieder. Viel Spaß noch. Říkal jste něco, že mi ji dá? Ein kleiner Junge mit ein... Tak to teda nedá. Hallo. No hej! Ich geh dann wieder. Viel Spaß noch. Aha, že mi dá smradlavou bombu. No. Aha, takže raníčko, prej Melvin má získat její srdce Laury, no, ale ne, to jsem na tebe klikla omylem, nic nechci. No na smrdlavou bombu se hod vyprneme. To je jako to samý, že jsem měl získat leták na omlazující nápoj od toho, sakra, jak jsem měl ten dědek do pytle. No to je jedno, prostě ten dědek, co se tam hádal s tou bávou o ten mrkovej strom. Tak to nám taky nedal omlazující leták a taky to bylo v celku. Jasně. Jo. Ne, jaká se mě nezajímá. Zase jsem potkal Lauru. Je vždycky tak arrogantní. Je to Němka, co chceš. Ne, to není nic jako proti Němcům, ale když jako... Ještě ona vypadá taková ta typická Němka z té vesnice, tak víš co, ne, s tu plákama pif. Ježi, to zase vzpomněl, jak jsem hrál tu hru Extreme Pamplona a tam mě místo Bejka pak v Německu hodila Němka s tuplákama. A já to, jak ona je tu se jako kráva ještě mi předběhne, jak jsem se do toho moc nechala unést. Trnitá cesta. To jsem čekal. Já vím, my budeme muset udělat pouštění, já vím, že to byl kuře. Někde v lese na pasece. Ich habe eine ganz tolle Idee. Romantický piknik, Herr Piknik. Wir tady řešíme kvěd bůstroj času a teď ještě nějaký piknik poželáme. Jetzt wirst Papala. Zu dick? Du musst nicht zu... Plusa? Tak se urazila. Ich verstehe nur Bahnhof. Asi jo. Aha, takže piknik. Aspoň necinky, jo? Jasně. Jo. Fanny navrhuje půlnoční piknik na pasece v lese s decením hudebním doprovodem. Poté odletí, aby našla vhodné místo. Aha, já myslím, že se urazí, nic dobrý. Promluv si s Valériou jsem ještě jednou tentokrát u Kalosovi. Melvinovi je sděleno, že tento ubohý muž bude muset hnít jeden až dva roky ve vězení, dokud nezačne jeho proces. Je nutné, aby prokázal svůj nevinu a poté bude propuštěn. To bychom se ale museli jedině přiznat tomu od pán Týra Chytle. Halo, Mel. I když nevím prostě, jaký to má vůbec význam celý tuto. Jo, když započne Klausův soud, za dva roky. Mně to tak strašně nepřipadá. Ale proč vůbec řešíš Kalase, ty vogo? On nás může zbavit kletby nebo co jako? Vejdi do knihovny a promluv si s Jonášem. Je vidět, že nástroj času už velmi pokročil. Potřebuje ještě se nad broušený jantar, aby mu nástroj dokončit. Jantar se nachází desně ve skále a Melvinu může si ho nalezit pomocí Kalas. Aha, tak už víme, proč musíme dostat ven Kalase, protože potřebujeme ten jantar. Říkám, proč všechno musíme obstarávat my? Oni se tady bez nás ani nevytentujou.
Já říkám, na ten stroj času jsem teda fakt zvědavá. Je to e-mailka. Já se divím, že jsem se tam vzala nejdřív. No, čas jsem klikla krapat blbě. Wow. Ale to není ten stroj času. Stroj času je zde. Wow. No, tak to je dobrý. Was immer du willst, du Ja, prosím tebe. Co ten stroj času? Já tě neruším. Ja, ein Bernstein. Na, okay. Co bych měl vědět o Jantaru? Was muss ich noch über den Bernstein wissen? Jo, Jantaru a Klein Biden, to mě napadne. Wo bekomme ich das Frag? Na, to se ptáš mě? Bis später dann. Já se svoje ještě naučím německy, ty vogo. Já takový prej, nemusíte mi tam dávat ty anglický titulky, já umím německy. A pak teda neumím, ale nechci tam mít ty titulky, jo? Já místo seber četla ze ser, bože. Přesun se na ulici pod kopcem a přemě se na den. Proti dál okolo jedou nemocná, pokud si můžeš předtím věnovat leták na odmazující napoj, než na jeho kušnou stránce položen balíček. A jejej. Teď zase bude problém se na leták. Takže budu doufám, že tam ten balíček spíš bude. Prosím, balíčku, buď tak hodný a buď tam. Tak, přepínám na den, chvíle napětí, když tak ho zase budu muset zjistit, kde je leták. Mrknu na to. Der Briefkasten ist leer. No, je prázdná. Takže budeme muset zase zpátky a najít balíček. Ten ne balíček, ale ten leta. A už jsme ve třetí kapitole, to je myslím dobrý. No to taky ne. Zase noviny. Jo, zase další čas a zase problém. Hele, klid. Ta hra zase není tak velká, někde určitě ten balíček najdeme, takže jdeme hledat balíček. Proč pořád říkám balíček? Ten balíček je na schránce po tom, co mu dám ten leták. Počkat, ne, teď mě to ťuklo, Farida, tam bude přece, tam určitě bude leták na omlazující nápoj, to bude ono. Tak dobrý, já si myslím, že už můžeme být v suchu, že to bude v pohodě. Nějak jsem si řekla, kouzen věci, to bude určitě u Faridy. Hledám. Leták. To bude ono. Ich nehme mal einen der Flyer mit. Man weiß nie, ob man's nicht vielleicht. Ano, elixír mágí. Tak pokud by to mělo fungovat takhle. Já bych měla dát Jeronimusovi ten leták. Přepnout na noc, pak přepnout zase na den a už by tam měl být ten balíček. Zu nichts. Jak to, že ne? Das ist Werbung. Können Sie Ihre... Nekecej mi aspoň furt. Irgendeinen Opa mit... Natáni s Opou, mě nezajímá žádný Opa, jo?
habe hier was Interessantes für dich gefunden. Ja, aber natürlich wieder wundern, dass du gesagt hast, dass du es nicht mehr so gut machst. Hm, Elixier Magen. Ein Grund mehr. Und da knackt sie, knackt sie. Ich will. Tak jo, teď to vyjdeme na den a teď by tam měl být ten balíček. Taky že je. Ich nehme das. Tak jo, máme balíček s elixírem mládní. Bezva, bezva. Tak jsme na to přišli. Jo, prsky řečen sír na schodech. Takže talíř. Schau an, das... Aha, tady to je. Ty, já vím, že on to bude muset vypít, ne? Ne, Melvin, to by z něj bylo mimo, kolik tak může být, 14-15, no. Ježiš, jo. Nyní se přesun k městské bráni. Promu se s kovářem Simonem Excalibru, meč pro krále Artuša už jeho to pačká pouze na odvoz. Na zapůjčení pilky se Simona zatím neptej, teď ji stejně ještě nebudeš potřebovat, ale i tak bys mu ji musel před odchodem vrátit. Po skončení rozhovoru si promluv se strážem Wolfem, nejprve se ho zeptej, když začne proces s Kalasem, jasně, ježišmarja, tohle je zase. Takže meč a Kalas, to jsou takový záchytní slovíčka. Aspoň, že proto ten týden mám s Everlightem padla, ještě 3 minuty a už je po ptáka. Na, junge. Doufám, že máš co na práci. Ich hoffe, du hast... Ha, und auch. Hä? Hi, richtig. Aber was hat... Ha, viel. Denn König Arno... Arthus. Ah. No, možná je to legenda v našem normálním světě, jak je Melvin, ale v tuto právě, že to nejspíš bude pravda. Takže napiju kašlem. Já vím, že kdybych to... Ty rozhovory dávala celý. Víte, jak dlouho bychom tady byli? Kdybychom byli pořád ještě v první kapitole pořád. Kalas. Jo. Není čas zahájit Kalasův soud. Geht nicht langsam mal der Prozess gegen Kalas. Ach ja. Na tohle. Ježišmarja. Jo, takže vám důkladně si promluvit s Kalasem, jasně. Bis dann. Takže se musím dostat zase do vězení. To jsem tam mohla zůstat. Takže zase chleba. Ha, to už nepředím, proč to pořád dokud říkám, a proč pořád lezeme do vězení a během chvíle jsme zase zpátky. Jo, on se chtěl táhnout prachy. Jsem to jen náhoda. Ha, ta ženská, what the hell? Já jsem tady. Hele, kdo by čekal, že tam bude ženská z moderní doby, někde ve středověk, kdo ještě ve vězení. Slyšel jsem, že jsi specialista na jantar. No, to jsi slyšel správně. Nemohl bys mi najít jantar? Ale beze všeho, tak to je dobrý. Umíš vyrobit jantar? Takže důkladně. Jo. Ne, to nemůžu, počkám tu. Ne, já už jsem tu tak 3x. Ježišmarja. Ježišmarja, nevím. Takže takhle by to nešlo. A se mi už dobíhají poslední sekundy, takže už bych se nic víc nestihla. Takže co potom bude dál? Jo, přístroj identifikace, jen to je dobrý. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar.